Hello. Ty magore. To nemůžou být kapky, ty vole, takový rámus. Hlavně pravidelný rytmus. Kámo, je to voda. Co, kdyby tam byly přidělaný, tak to se tady to rekonstruujeme. Tady to asi někdo trošku prožívá. Do tohoto bubnování. Tohle tady toho je, ale... Co je na těch papírech? Je to samý. A to tam není dlouho, tyho? Čím být tma, čím se bát. Kdo tady teda pěkně hustý, ale vypadá to, že to je asi funkční pořád. Hlavně tady toho je strašně moc a vůbec nevíme kam dřív. A jak jsem se dočetl o těch budovách, co byla která, tak už se mi to hrozně plete, protože všechny vypadají skoro stejně. Ale jako fakt hustý. Hodně dobrý. Já nevím, no, jestli utáhneš ty 400 tunový dveře. Asi to nepůjde, ale stálo to na to zkusit. Ale jak to jako odsaď aktivujou? To nevím. Je to tady hrozně hustý. Ale už pojedeme domů, protože je tma a maminka by se zlobila, kdybych přišel pozdě na večeři. Tak se bordel nedělá. Tady zanechte jenom stopy. Kurva, to je už tři syny tady. Ale až to zaskne, tak to nebude prdel.
Kurva, ten dým. Oj. Ani nevíte, kde jsme, ale tohle je podzemí jedný z těch ruských leteckých stanic. Musím jít do Prahy. Tak teď se to tady vidíme. Písčitý terén. Slyšeli se tady jednotky nacistického Afrika Korpsu. A dokonce v 50. letech prováděli výcvik jednotky bojující za samotný Izrael. Ty vole, tak to bych nechtěl vidět, jak vypadaly. Ty magore, vole! Já bych to zabolil břicho. Tak, teprve odjíždíme, už je strašně pozdě v noci, už je asi 8:45. Tady ty baráky byly fakt hustý, to letiště bylo hustý, to tam fakt rozsáhlý. Nejde to snad ani projít celý, to by ten díl musel mít asi 46 hodin. Doufám, že se vám to bude klasicky líbit. Fá vole, to bude na piču vůbec nevidět. Víš jak dement, ty vole. Blázne. Dejte vědět do komentářů, jestli se vám to líbilo. Na, ty vole, super. A připomínáme. Na žádném urbexu nic nerozbíjejte, nevyhazujte tam bordel, prostě si to nafoťte, natočte a běžte, jo? Jo, tak se mějte. Tak zatím čus. Čau.